Dnešní podcast je extrémně důležitý a to z důvodu, že se budeme bavit o tobě a o mě a vůbec o lidech celkově o motivaci. O tom, co tě motivuje, co člověka motivuje, protože 90% lidí nemotivují peníze a oni si myslí, že ano. A pak se za níma ženou, pak něčeho dosáhnou a pak zjistí, že vlastně za se hnali 10-20 let, tak to nebylo ono a to není zrovna nejlepší místo, kde bych chtěl, aby si byl, aby se z jednoho rána zbudil a řekl, že peníze, které vyděláváš, jsou sice fajn, ale vůbec, ale vůbec ti nic nepřináší do života. A je furt lepší místo 60 tisíc, kde děláš, co tě nebaví, vydělat 45, ale být vnitřně uspokojený. Jo? Takže o téhle těch věcech se dneska budeme bavit. Je nějakých 23 druhů motivací. A těchto těch 23 druhů motivací jsem objevil po četbě 10, desítek, možná 100, 150 knih na téma psychologie, motivace, osobní rozvoj. A došel jsem tady k tomuhle seznamu, k tomuhle listu 23 druhů motivací. A je to založené na knížce, která není v českém jazyce. Není v českém jazyce, takže tenhle seznam je unikátní. Ale mně jde hlavně o to, aby si nad tím zapřemýšlel, aby se zeptal svého okolí, co si myslí o tom seznamu a o tom, co vlastně je tvoje motivace. Proč tvého okolí? Protože sami o sobě neumíme nic zjistit. Prostě tak to je. Náš mozek není připravený na to, aby se díval sám na sebe objektivně a ukázal na sebe prstem a poukázal na svoje nedostatky. Proto je důležitá práce s okolím kterému ty věříš, tvoji nejbližší lidi a kteří věří tobě a jsou schopni ti dát uh, objektivní feedback a zpětnou vazbu. Jak říkal Seneca, úspěch je dělat věci, které jsou v přímém souladu s tvým charakterem. Úspěch je dělat věci, které jsou v přímém souladu s tvým charakterem. To je úspěch. Podle Seneky, který byl filozof před dvěmi tisíce lety a osobní poradce uh, Nera, velkého tyrana, císaře, římského. Takže byl to hodně chytrý člověk, věděl o čem mluví. Já chci, abych, aby si tenhle ten seznam, tenhle ten list a tenhle ten podcast tě uvedl aspoň na dráhu, kde začneš zjišťovat o tom, co tebe baví, naplňuje a motivuje. Protože možná chodíš do práce, kde se necítíš naplněný. A jsem přesvědčený, že jde o špatnou motivaci, kde práce tě nemotivuje. Jenomže co člověka motivuje? Jo? Zjišťovat to s dlouhavou cestou, jak jsem to dělal, já trvalo mi to strašně moc roku a přečetl jsem, jak říkám, strašně moc knih, tak teď se pobavíme o 23 druhých motivací. Já je prostě přejedu tenhle ten list, tenhle ten e-book, který jsem na tohle téma napsal. A jak říkám, cílem není si na to dneska přijít, cílem je vůbec zjistit, že něco takového existuje a začít pomalu vlastně si nějak hloubat a stotožňovat se s tím, jestli tvoje okolí ti dává nějaké uspokojení, které od života čekáš nebo nečekáš a jak zjistit, co je tím uspokojením, které tebe, které chceš, které hledáš. Co člověka motivuje? Já jsem se jednoho rána zbudil a říkám si, že peníze, které vydělávám, jsou fajn. Jsou bomba, nádhera, nebudu říkat, že ne. Ale peníze jsou pro mě motivátor až číslo 3, možná 4. Jo? Na tom listu z 23 různých druhů motivací. Mám silnější motivace úplně někde jinde. Založil jsem firmu rád do světa, kde pomáháme lidem z České republiky dostat se do Velké Británie, aby poznali jinou kulturu, jiný život. A mě motivuje právě ta tranzice z těch lidí, kteří nikdy nikdo nebyli, najednou na někoho světa znalého. Něco zjistí. Něco o sobě si zjistí. O jiné kultuře, o tom, že se maká v zahraničí a, a tak dále. Jo? Takže tohle je pro mě obrovská motivace. Určitě by to nebyly uh, určitě by to nebylo nakupování aut v Anglii a vožení do České republiky, kde bych měl na tom třeba 30% marži. Už chtěl tohle se mnou někdo dělat v minulosti a já jsem odmítl, protože vím, že vožení plechů z jedné části Evropy na do druhé není něco, co by mě vnitřně uspokojovalo. Jo, takže i při začátku nějakého podnikání a spolupráce je dobré vědět, co vlastně člověka motivuje a co chce dělat. A já chci, aby si zdál aby jedno z tvých předsevzetí, neli to hlavní, bylo právě zjištění, co tebe motivuje. V příštím roce to zjistí. Proč? Protože tohle je věc, která se nezmění. Tohle ti bude doprovázet celý život. Jo? A jestli se změní, tak jenom na základě toho, že si to špatně odhadnul. Vnitř zůstaneš pořád stejný. Tak, pojďme na to, co člověka motivuje. Tenhle seznám ještě než začnu. Není uh, uspořádaný podle žádného klíče. Jo? Je to prostě náhodné uspořádání, těch 23 druhů motivací. Jo? Tak, číslo jedna, samostatnost. Pracovat sám je velmi důležité a platí to i v zaměstnání. Jo? Vždycky řeknu to, tu motivaci a krátký odstavec o tom, co vlastně toho člověka charakterizuje, který je motivovaný tady tímhle. Jo? Takže tady se bavíme teď o číslo jedna, samostatnost. Tito lidé chtějí být svými pády, svými šéfy, nikoho neposlouchat. Nebaví je pevná nějaká struktura v nějaké firmě. Chtějí mít, chtějí trošku dýchat a tohle je úplně ničí. Jo? Prostě pro mě, třeba osobně, ta samostatnost je číslo jedna nebo dva jo? motivaci. Samostatnost. Obrovsky důležité pro mě osobně. Řešení problému. To je motivace, ano. Řešení problému, výzvy, komplikace, hodně složitá práce. E, něco, kde jsou věci, do kterých se tito lidé pouští z radosti. E, Dlouhé hodiny sezení nad jedným komplikovaným úkolem a čím složitější, tím lepší. Jde o takové pitbully, kterým dáš prostě problém, tady je, oni se do něho zakousnou, ho nepustí, dokud ho nevyřeší. Jo? A čím větší výzva, tím pro ně je to lepší. Číslo tři, kreativita. Vyzkoušet nové věci je cílem těchto lidí. Hledat nová řešení, zkoušet, testovat, mít uh, otevřenou mysl v kombinaci s tím, že uh, čelí nepoznanému. Jo? Když už se něco pozná, uh, tak je to přestává bavit. si to mohli být objevitelé, mořeplavci a tak dále. Dneska to může být třeba lidi, kteří zkoumají uh, výzkumníci, jo? ale i podnikatele samozřejmě. Pomáhat druhým. Jo? Drůst. Pomáhat druhým růst. Jo? Pro mě určitě možná dvojka motivace. První bude možná samostatnost, druhá asi růst. Jo? Utíkat do toho nemá smysl, protože před touhle věcí člověk neuteče. Důležitě, daleko lepší je prostě říct si, všechno jsem v životě prostě zkazil, dělal jsem to blbě, nebylo to v souladu s tím, kdo jsem, sednout si do kouta, tam se vyplakat, říct, dát si trošku popele na hlavu, posypat, pobavit se s lidmi okolo, co tě znají, zeptat se, co si myslíš, co si oni myslí, že tě motivuje a na základě toho se odpíchnout od dna a takovým způsobem, aby tvůj život byl jenom a jenom lepší a úspěšnější. To bych byl moc rád. Já díky za poslech tohohle podcastu 23 druhů motivací a do budoucna uh budu mít podcast, rozhovor s psychologem a kde se budeme bavit o lidech a o motivaci více do hloubky. Jestli tě tohle téma zajímalo, dej určitě like, dej určitě komentář a já budu aspoň vědět, že to je téma, které tě zajímá. Já doufám, že tě tady tohle téma zajímá. Jednak zajímá hodně mě a když vidím často lidi kolem sebe, jakým způsobem hledají práci, zaměstnání, Čím jsou motivováni, co si myslíš, že je jejich motiv, tak se mi chce někdy z toho brečet. Protože vím, že o sobě neví vůbec nic. Tak dej like, dej sdílet a příští týden se zase uvidíme u dalšího vysílání podcastu. Díky moc za poslech. Ahoj.